Dobrý den, jmenuji se Petra a v dnešním videu si vyrobíme lesklou čokoládovou polevu na stroj Chef od Frigomatu. Na tuhle polevu budeme potřebovat vodu, cukr, čokoládu, potom škrob, namočenou želatinu v plácích, smetanu a kakao. Nejprve smícháme kakao. Škrob. A cukr. Teď si v menu najdeme recept na lesklou polevu. Spustíme ji stisknutím tlačítka OK. Na vyžádání do stroje přidáme míchadlo plachta a následně i všechny suroviny kromě želatiny, kterou tam přidáme na další výzvu stroje. Teď začne pracovat za nás a my si počkáme na výzvu k přidání želatiny. Polevu, kterou jsme si dnes společně vyrobili na šéfu, si můžeme vyrobit i na kombinovaném výrobníku Twin Chef od Frigomatu. Pokud se chcete dozvědět více nebo i vidět na vlastní oči více, neváhejte nás kontaktovat pomocí našeho webu cesk.cz, pomocí našeho Facebooku nebo Instagramu. A nebo se za námi zastavte rovnou v Brně. Rádi vás uvidíme.